jsem rád, jakože, že se mi to docela povedlo, i když škoda, měl jsem tam jednu šanci, kterou jsem neproměnil. Musím říct, že se tady v Opavě cítím skvěle, vlastně i tím, jaký chceme hrát fotbal, všechno. Akorát je škoda, že dneska jsme to nedotáhli do vítězného konce. I když to bylo, si myslím, hodně vyrovnané utkání, na obou stranách byly 2-3 šance, takže asi zasloužená remíza, ale jak jsem říkal, škoda, že jsme nezískali 3 body. Mně se zdá, že to Standa dostal, ještě tečoval, takže kousek chyběl, no. Úplně jsem to neviděl pořádně, abych řekl pravdu, takže určitě kousek. Ne, tak měli jsme tam šance, a i v druhém poločase, myslím, 2 tutovky, chybělo tomu prostě to finální řešení, no. A trošku štěstí. Jo, tak určitě. Důležité je, že si prostě vytvoříme nějaké ty šance, teď už chybí jenom prostě proměnit a já věřím, že v těch dalších zápasech budeme mít tu produktivitu vepředu, takže tak. Tak určitě to nějakou chvíli trvá, ale mně se hraje s klukama moc dobře, myslím si, že si to i rychle sedá. Záleží jak komu, no. Ale myslím si, že jsme sehraní dobře, samozřejmě není to úplně ještě výborné, ale věřím, že pár zápasů a už budeme sehraní a budeme hlavně získávat ty body, protože to teďka určitě potřebujeme. Určitě, myslím si, že nejenom já, ale všichni kluci, co tady přišli, tak uděláme všechno pro to, aby Opava zůstala v první lize. Budeme za to bojovat a budeme věřit, budeme zápas vlastně po zápasu a dáme do toho všechno a budeme věřit, že to zvládneme. Jo, tak určitě, mám strašně velkou motivaci, chci strašně pomoct týmu a jak jsem říkal, tak nejdůležitější je prostě se zachránit a proto musíme všichni udělat všechno. Jo, tak byli rádi, ale to kvůli rodině jsem, jako, to je jenom výhoda, že tady je, ale šel jsem sem čistě za fotbalem, protože mi to dávalo největší smysl. Líbí se mi to vlastně ten klub, jak hraje ten její herní styl, se mi moc líbí a samozřejmě tím, že jsem se tady narodil, mám tady rodinu, tak to tady mám hodně rád, mám tomu, k tomu velký vztah, ale nejdůležitější, jako kvůli čemu jsem šel, je ten fotbal, co se tady hraje.